Jiří Marek, Lodní úzel Mrtvá stařena ležela na koberci skoro uprostřed pokoje. Stúl, bylo to výdelne, zařízené veľmi staromódne, Byl odstrčen ze středu místnosti. Stará paní měla pod hlavou jakýsi polštářek, patrně z pohovky, která stála v rohu. A zbytek provazu, na kterém před chvílí vysela, byl ještě uvázán na horní klice vysokého okna. To bylo tak všechno, co videl na první pohled detektív Brúžek. A víc ani vidieť nechtel. Hlavne nechcel vidieť, co udelá starej s co se tady po pokoji motají. Nechcel vidieť, jak siede strážníka z nejbližšího komisaštví, který se mu dôležite snažil vylíčiť, co se stalo, jako by to nebylo docela jasné. Na koberci a za telem mrtvé se chvíli svetlé skvrny. To slunce pronikalo síťovou stórou. Tak vy ste nás zavolali, řekl pán Rada Vacátko neobyčajne sladce. Tak sladce, že detektív Brúžek přimoužil oči. Tak vy ste nás zavolali. Hlásím, pane policajní Rado, že zavolali, dotvrdil strážník dobrodušne. A smím viedieť, proč? Protože je dôvodné podezření, že tá sebevražda, teda tady ten případ, není třeba sebevražda, řekl strážník a byl hrdý, že to řekl tak jasne. Policejní rada z kriminálky, to je zvíře, s kterým sa obyčejný človek nedostane do řečí sedmkrát do týdne. Když si človeka pořádne všimne a usoudí, že našinec není žádnej trouba, hned tu môže byť hodnosť nadstrážníka. Tento sen se jevil strážníkovi přímo na dosah ruky. Proto stál pri hlášení vzpřímen a hovořil jasne a řízne. Tak vy ste pojali dôvodné podezrení, báječné. Ale najednou pán Rada zbrunátnil a zažval. Tak krucifix, proč ste se nepostarali, aby tady nebyl takovej svinčík? Kto se to tu pořád motá? Co to tady je? Je to horší než na Pražským moste. Prst pana Rady se zabodl do vzduchu a ukázal na drobného mužíka, ktorý neustále po pokoji šantal vo šlapaných trepkách a v jakémsi krátkém pracovním kabátku. Miel na hlavie kulatou čapku. To je místný domovník Kocbaba Jozef, hlásil strážník, neobyčajne prekvapen tím, jak vieci vzali prudký obrad. Kdo mrtvou sundal? Řmnel pán Rada. Kdo tady odstrčil ten stúl? Kdo tady šmejdil? Detektív Brúžek pokyvoval hlavou, ale to je jenom pro případ, že by se na neho pán Rada koukl. Pán Rada však hledel upšene na toho malého mužíka, domovníka ktorý stál teď bez hnutí a vievene sa díval na pána, jenž tak z ničeho nic spustil Bandurskou. Ráčej odpustiť, pane inšpektor, řekl neistým hlasem. Ja to udelať musel. Rada, napoviedel strážnik nenápadne. Ja totiž, pane inšpektor... Pane Rada, pripomnel už dúraznej strážnik, ktorý pochopil, že sa vítr obrací a že nebude správne hájiť pana Kocbabu. Jemuž muž dosud ze známosti ponechával plnou iniciativu. Ja, pane inšpektor, pokračoval nezmílenie domovník, sem videl tuhle starou pani Jarošovou, když vysela ve okne. Ja i videl tamhle z dola. To, že mu ten chlap říká, pane inšpektore, by nechalo radu vacátka chladným. Ale že ten strážník dovolil chodiť po byte civilistovi, místo aby se snažil zaistiť všechny stopy, toho popuzovalo. Protože buď to je sebevražda, a pak ho sem citírovali zbytečne, nebo to není sebevražda, a pak sa tady nedá už skoro nic delat. To, že mŕtvou sundali a že s ní provádeli všelijaké oživovací kejkle, proč by inak ležela na zemi? Ho privádelo k zuživosti. Odkud z dola ste ji videl? Ja ji prosím videl, když som vylezel na střechu. Tak z dola nebo ze střechy? Viel pán Rada, jemuž se tenhle chlapík vôbec nelíbil. Prosím, z dola, ze střechy garáže. Pán Rada se podíval oknem. Pak otočil hlavu k panu Brúškovi a ukázal mu očima ven. Detektív Brúžek bleskovie pochopil a za chvíli ho bylo vidieť na střeše garáže. Pán Rada se postavil tesne za záclono a Brúžek mávl rukou, že ho vidí. Tak tohle tedy bylo v pořádku. Co ste dělal na té střeše? Řekl ešte pán Rada, ale jeho hnev už dozníval. Teče tam. A pán inženýr, co tam má auto, mne požádal. Dobrá, a co dál? Dál bylo to, že som videl tady pani Jarošovou, jak vysí na okne. Bylo vidieť skrz záclony, že tady nieco neštimuje. Ja si napřed Jack, co pak asi ona vieší na okno. Má už přece léta. Co bylo pak? pak som zavolal tuhle pana Součka. V rohu místnosti postával ešte jeden človíček, malý a holohlavý, ktorý sa úctivie uklonil. Ten tady zřejmne tlapal taky, Kristepane. Kdo sa má potom v tom vyznať? S ním sme šli a zvonili, pokračoval domovník. A nikto neotvíral, doplnil úslužne pán Souček. Jdete, podivil sa pán Rada. Detektív Brúžek sa pohotovie usmál a pán Rada to naštestí zahlédl. Snad ho to trochu upokojí. No a pak ja, ako domovník, sem vyrazil dveře. Ale prosím, pán Souček byl se mnou. Na takovýhle vieci je dobrý mít svietka. Vyzná se, řekl si pán Rada. Moc sa vyzná. Hned od začátku myslil na svietky. Zajímavé. Pak sme pani odřízli. Tedy pán Souček svým nožem, prosím, tímhle. A pan Souček nabídl, aby sa všichni podívali na jeho núž. Pan Rada jenom mával rukou. Když byla mrtvá, proč ste ji nenechali vyset a nezavolali policii? Tedy mrtvá, ona byla mrtvá, ale co kdyby třeba ešte nebyla, že jo? Namítl domovník. Človek musí udelať všetko k záchrane človeka, teda podľa mne. Řekneme. Zabručel nespokojene policejní rada. Pak ste ji položili na zem? Jo. Totiž ne, vmýsil sa do toho ulekane pán Souček. Ona nám spadla, když som prežil ten provaz. Ja byl rozčilený a pán Kocbaba nedržel dosť fest. Pani spadla na zem. Čím dál, tím hezčí, zavrčel pán rada a podíval sa teď smerom k detektívu Brúškovi. Ten pohotovie zvedl oči, aby ukázal, jak žasné nad takovou pitomostí. Potom ste ji začali oživovať. Jak ste to udelali? Domovník si ochotne klekl za mŕtvou a ukazoval, jak ji zdvíhal ruce a zavádel umelé dýchání. Ukázalo se, že byl za války kratší čas u lapiduchu a že tedy o tomhle nieco ví. Už nám začína pani Jarošová stydnout, prohlásil bez vzrušení, když vstával ze země. No a zatím, co som ja tohle dělal, pán Souček biežel na komisařství. Běžel netelefonoval, zdúraznil pán Rada. Biežel, přisvědčil pán Souček. Ja byl rozčilenej a potom, kde scháne telefon? Leda niekde v krámne. Ja celou cestu biežel a tuhle pán strážník hneď šiel se mnou zpátky. Byl tedy prič asi asi čtvrt hodiny, zeptal sa pan Rada a tvářil sa zcela nezúčastnenie. Pan Brúžek zdvihol hlavu, pretože starý ho znal. Pochopil smysl té nenápadné otázky. Jo, asi tak, potvrdil domovník. A celou tú dobu som pořád delal to dejchání, ale marne. To ste sa sakra zapotil, ušklíbl sa pan Rada. Hlásím, že sme našli tuhle pana Kocbabu, jak klečel za mŕtvou a zvedal jej ruce, doplnil sviedecký strážník. Ten stúl ste si odstrčili vy? My. A židle ste si odstrčili taky? Aby sme měli víc místa. Kde ty židle stáli, když ste přišli do místnosti? U stolu, že jo, pane Souček? Ja nic nevím, ja byl rozčilenej, špítl mužík v koute. Stála nejaká židle tady u okna? Zeptal se pan Rada a zadíval se pozorne na domovníka. Ne, co by tam dělala? A byl tady někde nejaký nepořádek, jako by někdo něco hledal, rozházené věci. Vy jste se přece byl podívat taky vedle, ne? Pan Rada to řekl tak určite, že domovník jenom polkl. Prosím, byl, jenom tak sem nakouk jestli tam jako nikdo není, že jo, pane Souček? Vy to môžete dosvědčit. Ja nevím, ja byl rozčilený. Ja běžel na komisařství. Pan Rada neřekl chvíli nic. Obešel dvakrát mrtvou, jako by na ní bylo něco k vidění a pak se otočil na detektiva Brůžka. Zažite prohlídku, otisky, fotografie, mrtvou dát na soudní, Ako obyčejne. Detektiv Brůžek porozuměl pan Rada prošiel znovu bytem. Vedle byla ložnice. Skřín našli pootevřenou, dalo sa predpokládať, že v ní niekto niečo hledal. Ale taky v ní mohla hledať niečo tá paní pred smrtí. Měl sem zamladať takovej případ, pane Rado, že jedna ženská si pustila plyn a my sme našli tak rozhrabanej byt, že sme chteli prísahať, že tam niekto byl. A přitom si ho rozhrabala sama, jak hledala starej Liebesbrief. Opravdu starej líbezbrív od dávnej svý lásky. Chtela s ním umřít v rukou. A taky jo, ten dopis měl datum a podle toho sme to všechno poznali. Byl starý 35 let. Láska niekdy vydrží. Detektív Brúžek skúšenie hrábl pod prádlo a vytáhl spožiteľní knížku. Pak hledali dál, ale nebylo tam už nic. Nikde hotové peníze. Zažite dúkladnou prohlídku. A vezmete nenápadne otisky toho domovníka. Vy myslíte, pane Rado, zašeptal pan Brúžek. Nadarmo tady nebyl čtvrt hodiny sám. A že by to všechno byl mord? Jaký pak že by, pane Brúžek? Všiml ste si přece, jak vysela vysoko, ne? A žádná stolička, po ktorej by byla vystoupila tá stará ženská nahoru. Tu tam niekto poviesil. A ešte nieco. Šňúru uřízl od záclony. To znamená, že ho napadlo jí poviesiť až potom. No jo, ale co stopy násilí. Když niekomu házíte na krk smyčku, musí mu niekto držať zápiestí a hneď sú modřiny. Jenže, když deláte záchranné cviky, držíte ho za zápiestí a môžete mu je udelať taky. Proto som nadával. Nemám rád nečistou práci. Když prijeli ďalší úředníci z kriminálky, Šel sa pan Brúžek pozeptat podobne, jak pani Jarošová žila. To, co zistil, nebylo nezajímavé. Pani platila za bohatou. Prodávala výhodne parcely. Po rodičích zdedila nejaká pole u řeky a to byl jej zlatý dúl práve teď, kdy lidi zachvátila horečka staviet chaty a jezdiť do prírody. K pani Jarošové chodilo dosť lidí, pretože si dávala inzeráty. Jestli dneska tady niekto byl, to sa nedalo dokázať. Chodí ale všeliací lidé, že jo? Chodí dosť žebrákov a takových mladíkov, co nemají práci a nabízejí se po domech, že by přinesli uhlí, vyklepali koberce. Služka z druhého poschodí tvrdila, že potkala dole v chodbie dva mladíky, ale odkud šli, to neví. Odpoledne měli už na kriminálce posledný inzerát, který pani Jarošová dala do národní politiky. Prot parcelu vých pol voda, les. Zn levne do adm tl. Stejne rýchle našli niekoľk kupcú. Bohužel nikto z nich nemohol uvést nic, co by privedlo policii na další stopu. Poslední, istý inženýr platil za parcelu ve dvou splátkách. Tu druhou přinesl pred týdnem, 2000. Tyhle peníze nebyli ani uložené na knížku, ani se nenašli. V byte pani Jarošové nebyli vôbec žiadne peníze, ani haléř. Bodejť bio, jo, pan pán Rada. Byl tam dosť dlouho sám. Zrejme měl o celé té vieci svoju teórii. Jenže samotná teórie není nic platná. Otisky prstů domovníka Kocbaby se totiž prokazatelne nikde nenašli. Pán Rada šel večer domů stejne špatne naladen, ako byl už ráno. Když sa niečo jednou zamotá, tak to k ničemu není, opakoval si mrzutie. Přitom prišiel na to, aspoň na niečo prídu. Proč vlastne má dneska celý deň tak mizernou náladu? Je tím vinen Karlík, tedy syn. Tá čtyřka z latiny, co včera dostal, tam mne už včera rozladila. Človek chce, aby kluk mnel snadnejší životné štáta a on místo účení niekde pořád courá, ale ja mu to všechno vyženú z hlavy. Ja mu dám pořád stanování a nejaké schúzky oddílu. Tadyhle máš latinskou gramatiku. To je tvůj oddíl. Když došel domů, poznala žena, stejne ako ráno pan Brúžek, že to je dneska špatné a snažila sa mluviť co nejmíň. Jenže zase to všechno skazil ten kluk. Co sa mu ja naříkám, seď nad knihou, když je tatínek doma. Mladý pán nad knihou skutečne sedel, Jenže otec vstoupil do jeho pokojíku tak tiše a náhle, že nestačil sklapnout tú knížku, ktorou četl, a otevřít pohotovie latinskou mluvnici, z níž se měl učiť consecutio temporum, neboli následnosť časú. Neučil sa, jelikož četl knížku o táboření, Mladého muže zajímali tyhle vieci. A nemýt smúlu, že sa narodil v rodine policejního rady, byl by sa stal íste zálesákem. Tak vida! Táboření. No ovšem, to je niečo pro tebe. To je presne to, co budeš v živote potrebovať. A otec. Karlík si pomyslel, že tu pitomov následnosť času bude potrebovať ešte míň, ale radšej mlčel. Otec je zatracene dobrej stopaš. Prekvapil mne, šeptal si adept umnení zálesáckého. Ja sa môžu udřít a mladý pán si místo učení čte, jak se staví ohnište učí sa stopy zvieže. Vida, to je nieco pro študenta, ktorý má čtyšku z latiny. Typy a tvary stanú. Úzly. Otec zvedl knížku a vypadalo to, že ju otluče synovi o hlavu. Pak si to jak si rozmyslil a vyšel z pokojíku. Za to ešte musela pani vyslechnúť prednášku o tom, že klukovi povoluje. Zkrátka, celý tenhle den nestál už za nic. Ostatne druhý den to nebylo o nic lepší, tak především soudní pitva dokázala, že pani Jarošová byla udržená do hlavy předmětem s nejakou väčší plochou. Vypadalo to na pitel s pískem. Podle jasných stop na srdci usoudil lékař, že jej slabá rána jej mohla snadno privodiť strátu vedomí. Pak už bylo snadné jej uškrtit provazem a poviesiť na okno. Pachatel zrejme predpokladal, že stóra je dosť hustá a pretože naproti není žádný dům že ich hned tak nikto neuvidí. V tom se tedy spletl. Jestli je to ovšem všechno tak, jak ten kocbaba říká. Pan Rada se rozhodl ešte jednou se podívať do bytu. Jeli tam zase s panem Brúškem. Zústalo tu všechno ako včera. Odstrčený stúl ze židlemi. Na okne ešte zbytek osudného provazu. A všude nepříjemná prázdnota dúkladne prohlédnutého bytu. A nikde peníze, ani v tej jej odřené kabelce. Jestli smím niečo tento, pane Rado, tak ten, co ji zabil, musel jíť najisto. Musel to tu znát. Možná, že měl rukavice. Zkrátka, chystal sa na to. Detektiv Brúžek rozvíjel dále své teórie o tom, že není těžké najít peníze u takových starých ženských. Strkají je od živa pod prádlo, nebo do kredence. A tu a tam došití, Když sa otočil na pana radu, ktorý mlčel, zistil, že ho neposlouchá. Ten sa díval upřeně nahoru na to okno, kde mŕtvá včera vysela. Zbytek provazu tam ešte byl. Hele, človieče, ten uzel, řekl posléze pan rada. Pan Brúžek pristoupil blíž a uznale zakýval hlavou. Hm, pořádnej. Divnej. Vylezte nahoru a skúste jej sundat, ale nerozvazovať. Když nepôjde, očlobujte kličku. Detektív Brúžek vykonal príkaz bezvadne, seskočil ze židle a trímal víťazoslavne nerozvázaný provaz s podivným uzlem. Uměl by ste takový uvázat? zeptal sa pan Rada. Pan Brúžek zavrtel hlavou a pomyslel si, co by dneska páni na človeku všechno nechtěli. Pan Rada začal nepokojne chodiť po pokoji. Přemýšlel nahlas. Ten uzel, sakra, ten uzel. Včera som si ho pořádně nevšimol. A najednou vykřikl. Uzly! Pan Brúžek se tvářil nechápavie. Příručka o táboření, ohnište, stopy zvěře, uzly. To je celá věda, víte? Pan Rada se krátce zasmál. Já včera klukovi divne nafackoval. A vidíte, ono se to hodí. Pane Brúžek, vemte ten provaz a ideme. Odpoledne v kanceláři pana rady sedel detektív Brúžek a podle príručky správneho tábožení delal s panem radou uzly. Dosahovali už značné zručnosti. Tak tohle je uzel škotový a tohle uzel rybářský. Jak vám de horolezecká smyčka? Pan Brúžek spýchov hlásil, že už líp. Pak skúsili ešte uzel ambulančný a hlavne pořád znovu vázali ten, ktorý byl na šňúže, na níž vysela stará paní. Úzel lodnický, neboli lodní smyčka. Lodní. Zrovna lodní. Co tomu říkáte pane Brúžek? Detektiv Brúžek krčil rameny. Že by sme sa pozeptali, jestli náhodou ten kocbaba nesloužil taký u Mariňáku? Už som sa se ho ptal, priznal sa pan Rada. Nesloužil a nic s loďmi nemá společného. Bohužel tak to by možná chtelo podívať sa, jestli tu nemáme nejakého námožníka. Myslím v kartotéce. Pan Rada neodpoviedel. A nebo sa vypraviť mezi ty, co slouží u paroplavby na Vltavie. Nakonec i oni vážou takovýhle úzly. Vodu má v referáte soukup. Poroučíte ho zavolať? Pan Rada neustále mlčky přecházel po pracovne. Konečne se zastavil a řekl. Isté, to by sa mohlo všechno udelať, ale k námožnímu uzlu nepotrebujeme vôbec námožníka. K námožnímu uzlu stačí kluk, ktorý má maňáska. Kluci, pane Brúžek, to je romantický plemeno. Ten môj napríklad sa cíti byť zálesákem. Koupí si dva bušty a táhne do prírody si je upéct. Aby si je mohol upéct podľa svojho gusta, musí znát aspoň 5 druhú ohnišť znát námořnícky úzly, na to stačí nejaký ten Trump, co má kánoji. Nezapomeňte, že tá ženská prodávala parcely u vody. Na chaty pro vodní sporty. Zítra obiehnete obchody s loďažskými potrebami. Zistíte, kde prodali nejakou dražší výstroj. V sobotu dáme plnou pohotovosť, Půjčíte si lidi z požičného oddílu a zajistíte každého, kto má novou kánoji nebo kajak. Musí vám presne žíci, odkud vzal na to peníze. Lodní smyčka, rozumíte? Zatáhneme ji teď my. Vázat už umíme. Detektiv Brúžek nebyl přítel veľkých řečí, ale to, co teď povídal pán Rada, ho ohromilo. Řekl jenom, sakra, pane Rado, to by šlo. A protože v jeho očích byl neskrývaný obdiv, pán Rada se usmál. Sobota nevypadala nejdřív nijak slibne. V obchodech zistili jenom dve koupie lodí. Jedna šla k roudnici, druhou si koupil úředník z magistrátu. Nezbývalo, než sa dívať pilne kolem řeky, jestli sa neobjeví nieco nového tam. Nenápadní pánové postávali po navigácii a Trumpové si dávali tajná znamení. Bacha, rojej se chlupatý. Sebrali tri kluky, ale ukázalo sa, že zbytečne. Pan Brúžek mezitím zistil že u firmy Šašek delali novou kánoj. Takovou zvláštní, ten, co ji objednával, si vymyslel, aby měla bord pobytým mosazným plechem. Celkem hloupá frajeřina, ale když to chce mít, bude to dražší o 50 korunu. Pan Brúžek si tedy stoupl už sobotu ráno poblíž dílny a čekal, až si pro loď přijde zákazník. Bylo teplo a měl chud na pivo. Od řeky znel křik, a probouzel v panu Brúškovi mladé myšlenky. Kde pak sú tí dny, kdy som chodil s manželkou okolo řeky? Tehdy samozrejme bez lodiek, ale hezké to bylo i tak. Když už měl moc dlouhou chvíli, vyšli z dílny dva mladíci a nesli si novou loď. Tváže im hořeli a mosazný plech se jenom svítil. Pekná, řekl pán Brúžek dobrácky, když ho míjeli. Kľúci po nem jenom vzlédli a šli dál. Jášku, kampak, na čundr, zavolal za nimi. Mládenci pridali do kroku. pan Brúžek taky. Když sa ohlédli a videli, že ten neznámy se drží s nimi, vykročili rýchlej. Zlodí to nebylo iste snadné, ale šli tak rýchle, že by byl pán Brúžek musel nejmíň klusat. Vytáhl rozmrzele píšťalku. Když zaznel jej hvist, kluci začali trapovať a lítli dolú po navigácii, divce nepřerazili. marne pretože tam dole u vody na ne čekal strážník, ktorý slyšel pískat a nadbiehl si je. Pak už to šlo ako na drátkách. Za chvíli oba mládence vezli na čtyšku. Pan Rada je přijal s takovým smutným pohledem. Protože tomu jednomu bylo ke 20 a druhý měl 17. Oba byli vytáhlí. Ten mladší měl bradu porostlou tmavými chlupy a pleť samý pupínek. Tak kápnete božskou, kde ste vzali peníze na loď? Starší se už Ušetřili jsme, děláme. A paní Jarošovou znáte? Řekl pan Rada a podíval se oběma do tváře. Ten mladší polkl. Starší sklopil oči a zavrtel hlavou. A co takhle vázat uzly? Umíte? ale neobyčejný, námožnickou smyčku. Tuhle, ze šňúry od záclon. Pan rada hodil na stúl zbytek provazu a mladší se tak podivne zajikl, ale i ten starší, spúrnejší najednou pobledl. Pan rada zazvonil a vešla starší písařka. Psali protokol rovnou do stroje. Celý výslech netrval dlouho. K paní Jarošové prišli náhodou asi pred 14 dny. Chteli si ešte s dviema mládenci kúpiť kousek parcely, ale tolik, co chtela paní, to dát nemohli. Tak se s paní Jarošovou seznámili a ona im slíbila, že se pozeptá u známých, jestli by nemieli nieco menšího, na co by stačili klukovské peníze. A potom jednoho z nich, toho staršího, ktorý si říkal byl, ale kštený byl bohouš, napadlo, že tahle ženská má si peníze. Opatřil si obušek, ušil si jej sám z plátna. Byl to takovej pešek, řekl mladší a hlas mu přeskakoval. Chtěl som ji jenom postrašit, zabručel starší. Proto ste si naplnil ten obušek pískem, co? Kdyby ste nelhal. Chteli drobet klepnout, prozradil mladší. Drobet, ale ona hned padla na zem. Tak ste si řekli, že by bylo dobré ako že se obiesila. Kto uřízl tú šňúru? On, křikl starší a ukázal na svého kamaráda. On uříz pro vás a pak se rozbrečel. Byli tehdy z toho všeho vydešení oba. Stalo se nieco, s čím nepočítali. Predstavovali si to ako ve filmu. Všechno snažší. A peníze? V tašce měla spožitelní knížku a v tej leželo 15 stovek. Tak ty sme vzali. Kam ste dali tú knížku? A zpátky do tý kabelky. Pan Rada si vymienil pohled s panem Brúškem. Vida, tahle knížka chybí. Nebyli v té kabelce ešte iné peníze? Nejaký drobný, ale ty sme nebrali. Proč ne? Oba mládenci mlčeli. Pak ten starší řekl. My sme se báli. Protokol podepsali oba hranatým, skoro detským písmem. Když je odvedli, natáhl se pan Rada v křesle. Tak co, pane Brúžek? Zajdete ešte pro toho kocbabu, že jo? Vsadil bych sa, že knížka nebude na heslo. Inak by ji tam nechali ako tu, co ležela ve skříni pod prádlem. Prípad byl uzavřen. Pan Rada sklapol príručku správneho tábožení a musel chte nechte mysliť na svého syna. Teprve pozdeji si uviedomil, že současne myslí na ty dva kteří teď jdou tmavou chodbou, po jaké budú chodiť pár let, bez slunce, bez řeky a bez té nové lodi, pobitémo osazným plechem.